Na Regina DAB Praha začíná pořad S vámi v Praze s Lenkou Vahalovou a mým dnešním hostem je designérka Denisa Adolfová. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A já bych úplně ze všeho nejdřív pozvala na vaši novou výstavu. Ta bude k vidění od 9. listopadu. Smetana Q se jmenuje ten prostor. Smetanovo nábřeží 4, je to mezi Kavárnou Slaví a Holarem. Je to takový můj dárek k výročí republiky. Bude to 100 kabelek, 100 let. A řekla jsem si, že to oslavím po svým něčím, co bych řekla, že umím. Něco, co je moje vášeň, je to sběratelství vintage kabelek. Mám velkou sbírku od roku 1900 až po 60. léta. A aby ta sbírka byla kompletní, tak jsem se spojila ještě s Jitkou Pražákovou, která je ještě větší sběratelka vintage módních doplňků než já. Ta doplňky sbírá už 20 let, já jenom pouhých 10. Takže... A bude tam kousek třeba i od Lídy Baarové. Budou tam 2 kabelky od Lídy Baarové. Budou krásný, červený. Jde vidět, že patří k sobě, že to vyjadřovalo její charakter osoby. A prozraďte mi, kde se dají takové kousky sehnat? No, já ráda jezdím po různých blešácích po světě, teda převážně po Evropě. A můj manžel je z toho úplně vždycky nemocný, protože on vždycky, my někam jedeme a přijedeme na místo, kde je brokant, jako blešák, a to já už hledám svoje poklady. No. A jak třeba víte, že to bylo zrovna Lídy Baarové nebo jiné osobnosti? Nebo je to z jejich sbírek? Bylo to vykoupeno vlastně z pozůstalosti, poznám to podle toho, kdo to prodával, a samozřejmě se na tom odráží i cena. A proč Pudr, Chrom i elegance? No, Pudr, já to mám rozdělený do takových 3 časových etap. První etapa je Pudr a to je, kdy žena začala být emancipovaná, kdy přestala vyšívat a začala tančit Charleston a začala řídit auta, a pudr je takový symbol toho, protože ještě předválečná společnost nebyla zvyklá na to, že se ženy vůbec líčily a že si vůbec pudrovali třeba nos na veřejnosti. A tím, že si žena pudrovala nos, dávala najevo, že je emancipovaná, že je moderní a že chce pracovat a že se chce bavit. A s tím souviselo vlastně i kouření. Taky. A vlastně ta sbírka to krásně i odráží, ty doplňky, protože mám některé kabelky, které obsahují třeba jenom pudřenku a zrcátko. Nebo mám kabelku, která obsahuje jenom pouzdro na cigarety a zrcátko a pudřenku. Takže... A teď ještě chrom i elegance. Chrom symbolizuje éru 30. let, vlastně zlatou éru Československa, kdy ženy začaly řídit auto, nebo řídili auto, a když si představíte ty nádherné vozy, tak já k tomu vidím i nádherné kabelky a převážná část rámečků je pochromovaných, takže to k tomu tak hezky ladí. A tam jsem se i hodně zabývala Eliškou Junkovou, která je vlastně z Olomouce, já taky. Takže to byla taková srdeční záležitost, že ona vlastně rozbila předsudky o tom, že žena za volant nepatří. A elegance? Elegance, to navazuje na válečné období, kdy mě fascinovalo, že za války, kdy vlastně nebyly materiály, tak si s tím ženy i poradily a začaly nebo vytvářely doplňky třeba z líka nebo z různých zbytků, ale vypadalo to nádherně. A i za těch těžkých podmínek dokázaly být elegantními. Takže to byla taková inspirace i pro dnešek. Posloucháte pořád S vámi v Praze s Lenkou Vahalovou, mým dnešním hostem designérka Denisa Adolfová. Zveme na výstavu, ta začíná 9. listopadu, Pudr, chrom i elegance, a tváří je Veronika Arichteva, nebo Arichteva. Arichteva. Tak proč zrovna ona? Veronika je úžasná bytost jednak. Já jsem ji oslovila, když jsem viděla první řadu seriálu První republika a mně se tam nesmírně líbila v roli Magdalény. A to bylo takový ideál té doby a ona to tak nádherně stvárnila, že jsem jí oslovila, jestli by nepřijmula dárek, malou černou kabelku, která je také inspirovaná 30. lety. A ona potom, trvalo to asi 3 roky, prosadila, že jí jsem mohla navrhnout i módní doplňky pro 3. řadu seriálu První republika. Takže tak, momentálně to tam teďka hraje. První republiku ještě probereme, a co mě zaujalo na té výstavě, bude i nějaké dobové šňupátko. Tak to taky docela vyjadřuje to období, tu zlatou éru, přesně kdy tak. Zkrátka ten kokain byl. Souvisí to i s názvem Pudr, protože ve francouzštině la poudre znamená prášek A dočetla jsem se, že za zlaté éry republiky, první republiky, se takhle nazývalo i kokainu. A všimla jsem si, že některé kabelky mají takové jako zvláštní přihrádky, které by i mohly sloužit jako šňupátka. Prozraďte mi, na který kousek třeba jste vy nejvíc hrdá. To bude velice těžké, protože mám asi ráda ty kabelky Lídy Bárové. Nejenom proto, že byly Lídy Bárové, ale oni jsou nádherné. Mám ráda kabelku, kterou vlastně koupil akademický malíř Radlický svojí milence. A na tom to jde nádherně vidět, protože je z černého semiše a je vyšívaná korálkami červenými. A koupil ji ve Vídni a jde tam vidět Klimt, takže ta je taky vzácná. Z mého pohledu, když jsem se informovala o té výstavě, tak tam jsou 3 takové základní části. Je tam funkcionalistický nábytek, pak tam je linie těch pozbíraných, dejme tomu, předmětů, kabelek a tak dále, doplňků, a pak vlastně vaše linie, vaše práce. Ano. Pro mě bylo taky důležité vysvětlit, že obor, který já nazývám marokinerii, my bohužel pro něho nemáme úplně adekvátní název a asi ten nejlepší je brašnářství, ale pro mě to není dostačující. Tak vlastně vysvětluji, jak ty kabelky vznikají. A začíná to vlastně od výběrem kůže, což je zásadní. Protože ne na každou kabelku se hodí určitý typ kůže. Pak následuje zpracování a různé lepení, a to se týká hlavně exotických kůží. A to jsem měla štěstí to, že jsem měla asi nejlepšího učitele. K tomu se ještě dostaneme. Ano. Prozraďte mi, proč vlastně tam bude zakomponovaný i ten funkcionalistický nábytek. Funkcionalistický nábytek, protože jsem oslovila Michala Hagaru, který tento nábytek tvoří. A našla jsem ho tak, že měl fotky ve Ville Tugendhat. A ten nábytek tam nádherně zapadl. A pro mě 30. léta, ta první republika, je i tento moderní nábytek, moderní vily. A já jsem to chtěla všechno propojit. Aby to nebylo jenom o kabelkách a zároveň, aby si tam každý něco našel. Třeba ženy kabelky, muži nábytek a děti tam taky budou mít program. Mým dnešním hostem byla designérka Denisa Adolfová. Moc děkuji, že jste přišla. Já děkuji za pozvání.